to zaplatí já to nebudu. Napočítek, jo? Co? No. Co nám teče z vrchu Zrýny, jako? Ať jde vidět, co nám teče z vrchu Zrýny, jako jo? Jako z vrchu Zrýny nám teče minimum vody, jako. Je to na cokl. A nevím. Já bych tak neučtoval budovou firmu s dezinfekcí vod. Přesně to nechceme. Ne, my se nevyplavujeme, jako to je to. Jo, jako Zrýn nám teče minimum, jako. Zrýn se nevyplavujeme, to prostě jde z kanálu, jako. Z kanálu, jako. No, tak hladina je srovnaná, jako no. Hladina je srovnaná, jako. No je to jako v prodejní, je to plné, jako. Jo, to je prostě odpad z kanálu, jako.